Hrádek nad Nisou postupně obnovuje jeden z nejstarších podstávkových domů ve městě. V současné chvíli je už první etapa hotová a na druhé se pracuje. Hrázděný dům v Žitavské ulici je nejstarší stojící budova svého druhu v Hrádku nad Nisou. Pochází z konce 19. století. V minulosti byl vždy v soukromém vlastnictví, to se ale přednedávnem změnilo. Jeho poslední majitel vlastně zemřel nešťastnou náhodou, tady přímo na pozemku shodou okolností, a město šlo tehdy vlastně do dražby, která byla vypsána, a ten dům v ní za 500 000 korun získalo. Město se tedy rozhodlo, že starý objekt zachrání. Využilo k tomu přeshraniční spolupráci, kterou realizujeme v rámci společného projektu s městem Boleslavěc. Je to vlastně projekt pod názvem Boleslavěc hrádek nad Nisou po cestě starých řemesel. V rámci programu Překračujeme hranice. První etapa náročné rekonstrukce, na kterou získalo město dotaci ze státního zemědělského intervenčního fondu, je už hotová. Šlo hlavně o opravu střechy a přízemí objektu. Teď pokračuje etapa druhá. Jsme někde na polovině cesty. Bude o výměnu nosných prvků hrázdění v patře, takže budeme muset nějakým způsobem podepřít ještě střechu vlastně a krov, tak abychom mohli ty nosné sloupy hrázdění vyměnit. I na druhou část oprav čerpá Hrádek nad Nisou finanční prostředky z dotace. Tak na to se nám podařilo získat prostředky z Česko-polského fondu přeshraniční spolupráce. Hotovo by mělo být někdy, tuším, v létě. Potom, co veškeré stavební práce za necelé 3 miliony korun skončí, bude budova sloužit jako expozice podstávkových domů. Martina Bubnová, televize RTM+.